Jo, pustíš mě tam taky do těch horních? Hej. Pustíš mě taky do těch zadních odposlechů? Aby mě trochu slyšeli. Hej, hej. To až ty až moc. Raz, dva, tři. Hej, hej, hej. Raz, dva. To je hodně, vej. To je hodně. To je hodně. Raz, dva. Ja. Malinko víc. Hej, hej. Jo, tady do toho nedávej tu hudbu, jo? To bude ze spoda. Bude mi to pohodit, tak kopá. Hraje tam?